Tak dneska gratulace domácím. Hnalo je příjemný publikum, myslím si, že byla docela dobrá atmosféra. Zápas tomu docela odpovídal. Myslím si, že už se všichni těší na playoff. My jsme se dneska mohli přiblížit tomu se vyhnout před kolu. Nechci říkat, že jsme byli lepší. Myslím si, že jsme si možná i zasloužili třeba vyhrát, ale domácí bohužel v té druhé půli ukázali trošku víc entuziasmu a vůle. Sebrali si pár našich hloupých ztrát a dovedli to do vítěznýho konce, takže dle čísel možná lepší, ale tak to někdy bývá, že čísla nevždycky říkají to, jak to vypadá na hřišti, takže ještě jednou gratulace domácím a my budeme dál bojovat o to šestý místo pro jistotu čtvrtfinále. Dobře. Tak já jsem dneska hrozně rád za to, jaký charakter hráči ukázali, protože od prvního útoku, kdy jsme neproměnili tři jednoduchý šoupáky, bylo vidět, že opravdu nejsme v pohodě, ale hráli jsme neskutečný bojovnost. Já si myslím, že ačkoliv jsme dostali 93 bodů, tak jsme dneska tam nechali všechno, kolik drboval těžký střely. Myslím si, že třeba Honza Křivánek, který by vydal naposled kolik trojek a střel z dálky, ale my jsme viděli s hlavama nahoře a byli jsme odměněni vítězství, právě to hrozně cený, kde jsme teď už jistě nejhůř skončíme na pátém místě, ale ty poslední utkání se popereme ještě o to skočit ve čtyřce lepší jak playoff doma. Dobrá, super vítězství. Díky. Yeah, today was a hard fought game. Played against a good team, and you know they came out and executed well. And, you know it was a competitive game. You know I liked the atmosphere of the game. I liked everything my teammates did, and we felt like there was some things we could have did better to get the win. But you know we just got to you know learn from this game and move on to the next one. Okay, thank you. It's a tough fought game for us. Big game for both teams. You know they're coming off of about five losses in a row, maybe. So just definitely a big win for us, and just proud of the guys for the way we fought through the whole game. We were down for most of the game, so just really proud of the guys for that big win. Okay, thank you.